v roce 2050. No já doufám, že budu poslouchat pořád stejnou hudbu, ideálně plachtit na lodi. Možná budu babička, v důchodu asi ještě nebudu, jak to tak vidím. Bude tam možnost, aby jsme si mohli žít pořád tak dobře, jako si žije tahle generace v současné době. Tak to bude, to budu 100%, ale jestli to budeme podporovat jako mechanici. Tomu moc nevěřím, protože to bude sama elektrika, samý elektromotor, takže to už budou dělat jako autolikáři a my půjdeme od válu. Zároveň asi vzniknou úplně nové práce a já doufám, že jako ty technologie postoupí. Stále budou technologie dobrým sluhou, ale ne špatným pánem. Zemědělství tady bude pořád fungovat, že pán bude, budeme se tady o to snažit všichni a že i, ať se bojím trochu sucha, že i s tím se nějak popereme. Ta společnost se měla víc jakby otevřít novým možnostem a nebejt tak úzkoprsá. A myslím si, že i ty lidi by měli trošku jako začít u sebe. Doufám, že svět zůstane tak nějak v té rovnováze, jako je nyní. S tím, jak je to dneska v této době všechno vypjatý, tak proběhne nějaká velká válka. A pak všichni konečně dostanou rozum a začnou spolupracovat, vytvářet něco spolu. Co my víme, jestli tady vůbec svět bude, ale přála bych si, aby byl víc dobrý a víc prospěšný, abychom tady nějak líp komunikovali spolu. Jak byste chtěli vy, aby Česká republika vypadala v roce 2050? Pošlete nám svoji představu a vyhrajte! Více o soutěži na www.vizecr2050.cz